Tak řekl bych, že výsledek 6-6 je celkem vypovídající. Rozhodně obě dvě mužstva prokázaly sílu dopředu. A rovněž obě dvě mužstva dozadu v defenzivě dělali hrubé chyby, takže výsledek je na snadě. Utkání se hodnotí hodně těžce, protože jsme ztratili vyhraný zápas v poslední minutě, kdy jsme neuhlídali standardní situaci, ale myslím si, že ten zápas za stavu 5-2, když nám vyšly výborně vstupy do obou poločasů a v druhém poločase vedení 5-2, tak si nemůžeme dovolit to pustit až na stav 5-5. Tam prostě si myslím, že to byl jeden z klíčových okamžiků. Tak já si myslím, že utkání se muselo všem líbit, skončilo to 6-6, hodně gólů, hektický konec, fantastický fanoušci nakonec. Já si myslím, že to mělo na první kolo přeboru výborný počasí, tady mohlo být maličko lepší, bylo to taky tvrdší, ale já si myslím, že si to všichni užili. Pro nás je to spíš smutný, tím, že jsme vedli 5-2 a necháme si sebrat v posledních nastavení minutě gól, to je to prostě individuální chyby, zbytečná ztráta. S takovým manšaftem, který podle mě bude hrát hodně vysoko a bude se s ním hodně počítat, tak jsme myslím mohli vyhrát, nebo spíš i měli vyhrát, třikrát s nima vést a ještě s takovým rozdílem. Tak my jsme sem přijeli s úmyslem hrát útočný fotbal, což se nám určitě podařilo, 6 gólů dát venku, což to je výborný. Samozřejmě jsme nečekali, že dostaneme tolik gólů, ale myslím, že pro diváky to byl dobrý zápas, my nakonec můžeme být spokojení, protože jsme vyrovnali v poslední minutě. Takže já myslím, že na první kolo to byl dobrý závod. Samozřejmě chtěli jsme vyhrát, ale s tím průběhem z toho zápasu musíme být rádi za tu remízu, která si myslím, že je spravedlivá. No, je to hrozná škoda. Soupeře jsme měli těžkýho, ale myslím, že jsme se tomu postavili velmi statečně. Tolikrát jsme vedli jsme nejdřív 2-0, nechali jsme si to srovnat, pak jsme vedli dokonce 5-2, zase jsme si to nechali srovnat. Je z toho vidět, že je potřeba zapracovat na tom, aby když už si uděláme nějaký náskok, tak nezačít zase neusnout na vavřínech a furt si udržet nějakou svoji zodpovědnost a nevypustit zápas až do konce. Tak je to lepší než hrát 0-0, ale teda je to na infarkt. No. Tak útočné vazby byly mnohem lepší než obrany a udělali jsme tam spousty individuálních chyb, které nás stály v dnešním zápase 3 body. Já jsem věřil, že ještě nějaké branky dáme a spolehal jsem na to, že i v prvním poločase jsme ke konci soupeře tlačili, tak i v druhém poločase jsme ke konci přitlačili. Myslím si, že naši hráči fyzicky dominovali ke konci zápasu a zaslouženě jsme vyrovnali. Tak asi nemáme úplně sehranou obranu a ještě na tom potřeba hrozně moc zapracovat. Nejsme zvyklí, pak když si proti nám hrajou nějaký takhle technický kluci, který si umějí hezky strčit balón do pořádné šance, tak s tím máme docela problémy. My jsme netušili, že na nás víceméně jakhle vlítnou z druhé půly. My jsme to teda hodně zjednodušili nevynucenýma chybama, ale díky bohu jsme se chytli. Potom Eda Formáček výborně zase zakončil akci, takže tím jsme se chytli, si myslím, a věřili jsme do poslední chvíle, že ten zápas nějakým způsobem udoláme. Myslím si, že se to stane opravdu málo, kdy prostě musíme to brát tak, jak to je. Já bych chtěl poděkovat všem klukům, i kteří přišli z lavičky na to hřiště, protože všichni makali od poslední do první minuty. Prostě tady je hrozně důležitý, že to nikdo nezabalil a tenhle ten bod je pro nás hrozně cený tím, že jsme to prostě takhle vždycky zvrátili, celý zápas jsme prohrávali a vždycky jsme se do toho zápasu dokázali dostat a myslím, že teda po Prahu jsme ten bod vezeme do Královic. Je to smutný, ale bohužel takový je fotbal. Takže já doufám, že v příštím zápase se polepšíme a dostaneme méně branek a budeme vítězní.
Thank you.